Krásný den a já vás vítám u dalšího Na slovíčko s Petrou. Dnes tu mám ve studiu, ve svém virtuálním studiu, Karlu Mikovou. A ona už vám sama řekne, kdo je a co dělá. Karlo, můžu ti to předat? Krásný den. Krásný den vám všem, děkuji za předání slova, Peti. A děkuji každopádně i za pozvání do tohoto rozhovoru. Mé jméno je Karla Miková, říkám si taky ADHD máma, a to proto, že, jak už ten název vypovídá, jsem máma dítěte s ADHD, ale jsem také EFT terapeutka, což je taková zajímavá forma terapie, která pracuje přímo s naším podvědomím. A mým takovým posláním je pomáhat rodičům těchto dětí, ukazovat jim, jak je možné pracovat s těmito dětmi formou respektujícího přístupu, že opravdu to nemusí být formou represí a takové té výchovy, kterou známe z minulých předchozích generací. A zaměřují se na pomoc jak rodičům, podporuje, tak i přímo těmto dětem pracují i s těmito dětmi. A teď se jenom zeptám, jak ses k tomu dostala? Já vím, že máš ADHD dítě, ale už jsi pracovala s EFT předtím, nebo vzniklo to všechno impulzem, protože se ti narodilo děťátko s ADHD? Nebo jaké je to ta tvoje cesta k tomu? Kde byl úplný začátek? Já jsem tak nějak, děti jsem milovala vždycky. Když se mi narodilo mé dítě, tak jsem tušila, že tam bude něco nějak jinak. Ale nechtěla jsem si možná připustit, že by tam mohlo být přímo ADHD. Ale tou dobou, kdy už jsem nad tím přemýšlela, čím je jiný, co tam je jako jinak, tak jsem si udělala rekvalifikační kurz na asistentku pedagoga. Tam už mi to začínalo všechno sepínat, že opravdu tam bude asi přímo tohleto. A když jsem pracovala potom ve školství, tak jsem tak nějak si odkryla další potíže, které, nebo další věci, které znesnadňují život těmto dětem. A zatoužila jsem ještě více jim pomáhat. Viděla jsem, že pořád mám málo informací a pořád mi něco chybí k tomu, abych těm dětem skutečně mohla pomoci. A ačkoliv jsem studovala všechno možné, různé kurzy, knížky, tak pořád mi něco chybělo, nějaký dílek pucle. A tím dílkem, tím, co tam jakoby tak doklaplo, bylo právě to EFTčko. K tomu jsem se dostala úplně jinak. To jsem jednou absolvovala kurz na odstranění strachu z natáčení videí. Teda ne u mě, jo, pardon. Ano, no, bylo to jinde. A bylo to právě formou EFT. Mě to zaujalo. Byl to taková krátká akce přes Facebook zdarma, tak jsem ji podstoupila. A opravdu mě až šokovalo, jak rychle jsem se toho strachu zbavila. Jako nějaký drobný zůstal, nějaká drobná nervozitka, ano. Ale na začátku to byla opravdu panika. Já jsem nebyla schopna mluvit, nebyla jsem schopna natočit nic. Takže mě velmi překvapilo, jak rychle to funguje, že je vůbec něco takového možné a proč to neznáme všichni, když to tak krásně funguje. A začala jsem EFT aplikovat nejdříve na sobě, velmi intenzivně. Jsem si zpracovávala různé své programy, nepříjemné zážitky v dětství. Já si myslím, že každý máme takový nějaký balíček nepříjemností. Nikdo tady nejsme, jako se nerodíme do ideálního prostředí, aby jsme nic ke zpracování neměli. A zjistila jsem, že se stávám takovou mnohem klidnější, vyrovnanější mámou a že to dítě na to velmi hezky reaguje. A potom i v jednom období, kdy už dítě bylo ve škole a mělo takové lehké sklony k úzkostem, jsem vyzkoušela EFT i na něm a taky to krásně zafungovalo. Takže jsem si řekla, tak proč si to nechávat pro sebe? Tou dobou jsem už měla i rozjetý blog ADHD máma a začala jsem tyto služby nabízet i lidem, maminkám a dětem. Mě zaujalo to respektující rodičovství. Můžeš nám k tomu něco říct, jak to vypadá, jak to prakticky vypadá? Třeba máš nějaký konkrétní příklad? Jak to vypadá? Vypadá to tak, že pokud dítě s ADHD, což je velmi běžné, má nějaký velký emoční výlev, tak ho netrestám, nezhazuju ho za to, nedávám mu najevo, jak je špatné, jak to zase nezvládá. To dítě v tu chvíli potřebuje tu klidnou, pevnou mámu, která tu emoci vydrží, nebude si ji brát osobně,
a ví, že to prostě skončí a že to dítě to potřebuje se sebe dostat. Můžu tam dát nějaká slova podpory, vidím, že teď jsi nešťastný, protože se ti, já nevím, zbořil hrad nějakých kostek nebo něco jiného. To taky pomáhá, ale někdy stačí opravdu jenom ta pouhá přítomnost, klidná přítomnost, kdy to dítě potom velmi rychle se dostane zpátky do svého středu. A je to rozhodně lepší než všechno to kárání, trestání a tak dále. Takže opravdu celý ten přístup respektující výchově je založen hlavně na práci na sobě. Na práci na sobě jako rodiči. Na svém vnitřním klidu, na odstraňování různých bloků, které máme třeba i v dětství. Je to různé. A jak narážíš ve svém okolí třeba na takový to, no ty se s ním moc srdcáš, to je ta rány, která padne vedle, on by si zasloužil jednu pořádnou a takový. A to tvoje okolí, jak ti přijímá okolí s tím tvým jiným přístupem k výchově? Musím říct, že já se obklopuju vyhradně lidmi, kteří mají podobný pohled na výchovu jako já, ale samozřejmě někdy se dostanu do styku i s někým takovým, kdo vyznává takový ten typický přístup stekec mazec. A v tomhle případě prostě nevím, záleží na tom, jestli s tím člověkem je možná diskuze. Pokud vidím, že ne, tak prostě řeknu, že já to mám jinak a více to nerozvádím, neplýtvám svou energii. A pokud s tím člověkem diskuze možná je, tak mu klidně povím, jaké důsledky mají fyzické tresty a právě tady to trestání, že v podstatě trestat dítě za něco, za co nemůže, je kontraproduktivní, ne rovnou hloupé. Prostě ne, vlastně přispíváme k tomu, že se to celé zhoršuje, že to dítě má potom více stresu, což přispívá k tomu, že se zase bude chovat hůře a nemá to potom smysl. Tože proč se na to ptám? Já jsem sice o generaci starší, ale já jsem narážela právě ve svém okolí i na takové nepochopení, obzvláště třeba ze strany mojí maminky, kdy já jsem v životě svoje děti neudeřila, protože jsem nevidím, že tohle to je cesta. Vždycky jsem se s nima nějakým způsobem dohodla, respektovala jsem je a taky to šlo. Udělala jsem bububu, zakoulela jsem očima a mělo to stejný účinek, jako kdybych jim jednu třepla. A moje maminka vždycky, když něco se stalo, no to je z toho, že neřežeš, kdyby si řezala. Jo, a furt to někomu vysvětlovat, mě někdy nebavilo, tak jsem prostě taky říkala, no ano, tak prostě to mám jinak. No. A proto se na to ptám, že někdy mě to už otravovalo, ne obhajovat, to je špatně řečeno, ale prostě v té době, kdy já jsem vychovávala děti, tak bylo obvyklejší jim jednu lupnout. Jak je to teď? Myslíš, že je víc rodičů, kteří na to jdou jako ty, že prostě škoda, rány, která padne vedle, rozhodně už nepatří mezi výchovné metody? Myslím si, ano, že se to teďka láme, že tím, že se hodně mluví o tom, že fyzické tresty jsou opravdu kontraproduktivní, že vždy to dítě nějakým způsobem poznamenají, buď to způsobí ten pocit, že ze sebe, že není dost dobré, nebo je tam frustrace, kterou má potřebu potom nějakým způsobem ventilovat, což znamená, že může být agresivnější, vznětlivější, plačtivější, jo, buď si to vtáhne do sebe nebo ven, nebo je tam kombinace obojího, ale vždycky to nějaký negativní dopad má, vždycky. Tak o tomhle tom se naštěstí mluví, čím dál tím více. A už jen to, že nad tím rodiče více uvažují, způsobuje, že se to prostě mění pomaličku, ale jistě, já to teda kolem sebe vidím, že těchto rodičů, kteří přemýšlí nad tím, jak to jinak udělat, přibývá a jsem za to velmi ráda. Myslím si, že si to měla o dost těžší, protože tehdy to bylo opravdu všude stejné. Si myslím, že opravdu drtivá většina rodičů přistupovala k dětem formou trestu, ať už většinou teda těch fyzických nebo i nějakých psychických, bohužel. Takže chápu, že si to měla náročnější. A ty jsi říkala, že se to dá dělat jinak. Jak se to dá dělat jinak? Pojďme třeba pomoct těm rodičům, kteří ještě neví, jak na to, nebo by rádi věděli, jak na to jinak, protože jim ten starý způsob nevyhovuje, tak dala by si nějaké tipy, rady, návody. Já se budu trošku opakovat, ale opravdu je to hlavně o tom, co mám v sobě já,
A já se potřebuju dát nejprve do klidu, abych vůbec byla schopna jinak k tomu dítěti přistupovat. My víme, že je fajn, jako, že je potřeba zachovat ten klid a tak dále. Ale není to možné, když ta žena se více vydává, vlastně dává více energie, než ji získává na zpátek, když je špatně zazdrojovaná, když je vlastně vyčerpaná, tak není možné dojít do nějakého nadhledu a klidu. To prostě fyzicky není možné. Proto jako první, co je potřeba udělat, je zhodnotit si, kde té energie dávám až moc a jak bych ji mohla načerpat co nejvíce zpátky. Často nás okrádá o energii třeba pobyt s lidmi, se kterými nám není úplně dobře. Jo? Takže třeba odfiltrovat lidi, kteří nás nepodporují. Obklopovat se lidmi, kteří nás chápou, opravdu si udělat ten čas na sebe, to je pro mámu nebo rodiče s dětmi, které mají nějaké jinosti, extrémně důležité. Často mají maminky pocit, že to prostě nejde, že musí dělat toto, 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 ale je to o prioritách. Prostě nádobí počká, dejme si nohy na stůl na chvíli, vypijeme si to kafe, když teď prostě potřebujeme tu energii nějakým způsobem dočerpávat. Takže tohle beru jako úplný základ. Opravdu přehodit ty priority a mít na prvním místě sebe a svoji psychickou pohodu. Potom je to nějaké té práci na sobě a jakmile si tyhle ty věci dvě skloubí, že si opravdu tu energii dočerpáváme a že na sobě pracujeme, tak pak už to nějak jde všechno lépe samo, protože tu energii na to máme. Takže asi takto. Jinak nějaké konkrétní typy by si chtěla? Na konkrétní typy? Kdybys konkrétní měl... typy. Když třeba dítě dostane záchvat vzteku, protože mu spad hrad z kostek. No tak to je to, co jsem říkala. Buď mu můžu projevit to pochopení. Vidím, že si opravdu vzteklý. Ono velmi pomáhá pojmenovat ty emoce, protože dítě s ADHD se v nich často nevyzná. A když to slyší takhle dlouhodobě, tak se vlastně naučí sám sobě rozumět. A příště, namísto, aby třeba praštil jiné dítě, že mu zhodilo hrad z kostek, například, tak mu řekne, já jsem teď fakt naštvaný, protože se to naučí pojmenovat. Jo? Takže určitě pojmenovávat emoce a snažit se být v klidu. Pokud v klidu nejsem, tak pojmenovávat i vlastní emoce. Hele, vidím, že jsi teď naštvaný, ale já jsem taky naštvaná, protože se mi to nelíbí, co děláš. Já se půjdu uklidnit a potom přijdeme a nějak to vyřešíme. Jo, samozřejmě to neznamená potlačovat sama sebe. A pak je ještě taková skvělá pomůcka, která je z EFT terapii, když už cítíme, že jsme přehlcené a je toho na nás příliš a už jako hrozí, že bouchneme a my tomu chceme zabránit, tak můžeme poklepávat na tady tuto oblast, na tu měkkou tkáň pod maličkem, která je propojená s částí mozku zvaná amygdala a ta je zodpovědná právě za takové ty poplašné reakce, kdy už se nemáme pod kontrolou, když opravdu bouchneme nebo se rozpláčeme. Takže když my si takhle budeme poklepávat, uvědomíme si tu emoci, což je v tomhle případě třeba vztek, a řekneme si, i když mám ten vztek a chuť zakřičet na své dítě, i tak se mám ráda a přijímám se, a tohle si řekneme třikrát, tačí v hlavě, i když mám vztek na své dítě, i tak se mám ráda a přijímám se, i když mám na něho vztek, i tak se mám ráda a přijímám se, tak tohleto poklepávání spolu s tímhletím sebe potvrzení nebo přijetím té emoce způsobí, že intenzita té emoce se změrní natolik, že výbuch nehrozí. Jo, takže to je třeba jedna taková dobrá pomůcka pro rodiče těchto dětí. A... Taková první pomoc. Karate bod. Přesně tak, přesně ano. Tak. Víš to, ty jsi znala. Ano, já jsem si prošla EFTčkem školením, takže vím. Super. Akorát, že my jsme si to dělali takhle. Tak je možné, ano. Vyloženě přímo takhle jsme si to dělávali. A vím, že jednu dobu jsem to hodně hojně používala. Právě na uklidnění, protože jsem vařila. Vala emocema, vyloženě. Ano, ano, ano. A když se vrátím ještě k těm dětem s ADHD, já teda mám taky dvě děcka s ADHD, sama jsem diagnostikovaná ADHD, takže s tím zkušenost mám. Ale jaké jsou podle tebe takové ty typické problémy s dětma s ADHD? No, tak kromě té impulzivity, takové té prudké emocionality, toho, že ty děti opravdu mají problém se ovládnout, je tam určitě problém se soustředěním, který je typický, který je jak ve škole, tak potom doma u úkolů.
A tam je to opravdu, to je, to asi řeším nejčastěji s maminkami, jak to dítě přinutit, aby dodělalo ten úkol, jo. Ano. A to je ale otázka nejenom na rodiče, ale i na pedagogy, kteří mnohdy dávají úkoly podle mě úplně nepotřebné. Pokud to dítě třeba nějakou oblast učiva, já nevím, něco dítě vždycky jde a něco nejde, tak učitele bohužel rozdávají úkoly plošně. A jestli je tam spousta úkolů, které opravdu potřeba nejsou, protože to dítě zrovna danou látku třeba ovládá a už nemá tolik prostoru na jiné úkoly nebo na doučení toho, co mu nejde. Jo? Takže já jsem opravdu za dobrovolné úkoly, aby ten rodič sám si mohl zhodnotit, tohle ti jde, tohle nepotřebuješ, ale tohle jako je třeba dodělat. A zase, pokud ten úkol by byl třeba příliš takový, až jako mnohdy jsou opravdu nudné ty úkoly, jo? Je vypočítat 20 příkladů, a zase musí dítě sedět a soustředit se a přitom ty příklady si můžeme třeba říkat na procházce, protože dítě s ADHD často lépe sebou přemýšlí v pohybu. Jo, takže je to trošku i o komunikace se školou, pokud je vstřícná, nemuselo by to být problém a tím pádem by odpadl trošku i problém s tím mučením se u úkolu, jo, že domluvit se s nimi, da by to nešlo jinak, da by nešly ty úkoly dělat jinak nebo si opravdu vybírat a tak dále. Takže to je asi nejčastější problém. A pokud ten úkol je potřebný, nebo rodič nazná, že ano, tak je strašně důležité zase setrvat v klidu a pokud je možné to udělat nějakou třeba hravou formou. Mně třeba se vyplácí s mým synem, že si prohazujeme role. Já dělám, že jsem žák, který nic neví a nechápe, a syn je ten, který mi to vysvětluje. Jo, nebo si potom po sobě opravuje ty úkoly, že si hraje sám jako na učitele, který opravuje vlastní práci. Zkrátka pořád hledám nějakou cestu, jak si to zpestřit. Někdy i když vidím, že mě nenapadá jak, tak se ptám třeba Filipka, dobře, tak jakou odměnu si dáme potom, nebo si dáš potom, vymyslíš za to, že jsi to zvládl, jo? Takže neustále hledám cesty, jak si zpestřit daný úkol, protože dítě, aby se bylo schopno, dítě s ADHD, aby bylo schopno se soustředit, tak potřebuje se cítit v pohodě, když je ten úkol nezáživný a jeho nebude bavit, tak se nevyplaví dostatečné množství dopaminu a dopamin není jenom hormon dobré nálady, ale zodpovídá i za schopnost soustředění. Takže pokud to dítě úkol nebaví, tak to není nějaký rozmar, že prostě nechce. Opravdu ten mozek se doslova může až zablokovat, že toho není schopen, toho soustředění. Proto je tak moc důležité, aby se cítilo dobře a aby ten úkol byl pojat aspoň trošku hravou formou nebo aby jsme mu nějakým způsobem pomohli. U dětí s ADHD tak je doporučeno omezit cukr a vůbec nasadit určitou formu diety. Taky jsi se o tom dočetla, nebo sleduješ to, nebo máš, jako uplatňuješ tu dietu vůči Filipu? Tak, tady jsem trošku Kovářova kobyla, protože já sama mám problém, prostě jsem na sladké od malička, mám problém to úplně odstranit ze svého života, občas jim oplatek tajně, tak aby ho syn neviděl, protože nejsem zrovna dobrým příkladem. Takže ano, jsem si toho vědomá, vidím sama, když dítě sní něco sladkého, o kolik se mu zvedne jeho hladina už tak vysoké Ano. energie, protože je to úplně nezvládatelné, takže to vím, je to jasný, je to viditelný. Snažím se eliminovat cukr, nahrazovat ho něčím přírodním, ale přiznám se, že to není takové, jaké by to úplně mělo být. Ale ano, vím, je to tak, máš naprosto pravdu. Nicméně, co se týče výživy a stravy, tak jsem zjistila, že takový základ je vyvážený poměr omega-3 a omega-6 mastných kyselin, který když vyvážený není, tak může vznikat v těle chronický zánět. To je problém až údajně 90% obyvatel. A dítěti můžeme zvednout hladinu omega-3 buď nějakými výživovými produkty, anebo tím, že bude konzumovat dostatek ryb,
pokud ale víme, že to dítě prostě nerado, tak prostě radši asi ty doplňky, aby jsme do něj nějak ty omega-3 dostali. A omega-3 jsou vlastně protizánětlivé až omega-6 prozánětlivé. Ty se nacházejí zase hlavně v rostlinných olejích, takže my sami raději používáme sádlo, máslo, kokosový tuk a tak dále. A proto, když si v dětství děcka dostávali tu lžíci rybího tuku. Přesně, přesně, přesně. Už ty babičky, maminky naše to věděli. Tak já ještě, než se vrhneme na mýty, tak bych chtěla, aby si tady nám nějak trošku shrnula, co vlastně pro ty rodiče děláš, nebo jakým způsobem jim pomáháš. Tak, psychicky je určitě podporuju. A pracujeme formou EFT terapii na různých blocích a na tom, co jí vlastně brání být těmi klidnými, pohodovými rodiči. Pracuji někdy také s dětmi, ale spíše předávám nástroje z EFT, které pak uplatňují rodiče přímo na svých dětech, protože je to přirozenější pro ty děti. Píšu články. A rozebíráš třeba s nimi některé situace, třeba za tebou přijde maminka a řekne, já už teda nevím, jak dále, je to takhle a takhle. Podíváš se třeba i s ní na tu situaci? Určitě ano, ale i když já mám třeba nějaký svůj vlastní pohled, tak vím, že ta žena ho nemusí být schopna přijmout, buď jí to nemusí ladit, nebo není schopna ho třeba uplatnit, protože jsme každá jiná. Takže já pracuji spíše tak, abych tu ženu dostala do stavu vnitřního mudrce, což je část mozku, kterou máme úplně všichni. Je to takový ten stav toho nadhledu, kdy jsme si vlastně těmi nejlepšími rádci, protože nikdo nás nezná lépe, ani to naší situaci nezná nikdo lépe než my sami. Takže dostávám ženu do stavu, kdy ona na to všechno najednou pohlíží z toho pohledu mudrce a je schopna si nejlépe poradit. Tak to je moc hezký. Tak, vrhneme se na boření mýtu. Máš pro nás 3 mýty. Ano, mám. Tak. Mýtus číslo 1. ADHD je důsledkem špatné výchovy. No. Ten je asi nejrozšířenější, nebo pořád to ještě slýchávám z řad lajků, kteří o ADHD bohužel toho moc neví. Co k tomu říct? ADHD je neurovývojová porucha, takže nemůže být důsledkem špatné výchovy. Proč k tomuto mýtu dochází nebo pohledu? Je asi to, že děti s ADHD se někdy chovají tak, že to opravdu může působit jako nevychované. Například skáčou nám do řeči, můžou být velmi vnětlivé, takové až jako vzteklé hodně, nebo někdo to může vnímat jako drzost, jo? Nevydrží vlastně chvíli sedět tam, kde se očekává, že v klidu sedět bude, v nějaké čekárně nebo někde u logopedky, jo, a tak dále. Takže to všechno může působit pro člověka, který lpí na tom, aby to dítě se chovalo slušně a klidně, tak na něho tyhle ty projevy můžou působit jako nevychovanost. Co k tomu říct? No, prostě každé dítě se někdy chová způsobem, který se nám nelíbí. Je to většinou projev jeho nezralosti nebo projev frustrace. Zkrátka, já vlastně vůbec nemám ráda slovo nevychovanost, jo? Že vždycky je zatím něco víc, to dítě se samo nerozhodne tak a teď budu všem škodit a dělat jim špatně, takhle to není. Je to projev něčeho, nějaké frustrace nebo jenom nezralosti, je to vlastně úplně normální. No a když si vezmeme takovou situaci z jeho úhlu pohledu, tak čekat čekárně u doktora, tak ono tam postruje i nás, ale my jsme se naučili prostě, holci to tam vysedím, ale to dítě, který ještě nemá ty omezení v sobě, tak jako mu to nedává smysl, proč tady mám sedět, proč tady mám jenom, jako já se nudím, pojďme něco dělat. Jo. Je tak, přesně tak. Takže z jeho úhlu pohledu je to naprosto logické chování. Ano, ano, ano. Taky, co mi kdysi řekla paní doktorka, že lidi s ADHD dělají svět barevnějším. To je krásné. Jo, a o tom to je, protože to jsou ty živý, to jsou ty impulzy, to jsou takový ty, kteří přijdou a rozzáří tu místnost, sice rozrazejí dveře a schodí u toho tři talíře, ale prostě, jo. A pak mají velice kreativní přístup třeba i k jazyku. Já jsem si jenom teď, jak si povídáme, vybavila dceru mojí kamarádky, která taky je ADHD dítě. A úplně úžasný v tom, že třeba jsem ji zkoušela s prvouky.
jehličnatý stromy, tak jsem se jí ptala, no a jaký teda jsou? A vyšlo z ní jehlan, smrkan a boroviče. Jo? Skvělý. A tohle je nádhera. Tohle je prostě, tomu jsem se smála ještě měsíc. Takže tohle zase, to je ten dar těch dětí z ADHD, že jsou, to jsou sluníčka v něčem zase. Ano, ano. Je pravda, že mají takový originální způsob přemýšlení. Říkají se, že přemýšlí out of the box, že nejsou v té krabici toho klasického myšlení, jak má většina z nás, ale tím, že vnímají všechno možné najednou, opravdu více věmů vstřebávají, tak jsou schopni nakombinovat různé věci, vymyslet úplně nové, úplně něco, co nikoho jiného třeba nenapadne. Mají tam i slovní novotvary, že? Takže to je přesně ono. Jako můj Nádherné 15-letý myšlení. dítě, že jo, teď najednou povídá, no on, to byl tam u toho, jako, ježíš, jak on to říkal, no teď, ubytoviště, ubytoviště. A já, Ubytoviště. co to je ubytoviště? No tak, jak je tam těch hodně baráků? Myslíš sídliště? No, taky úplně jiný vlastně přístup k tomu jazyku, ubytoviště, no. To je Takže krásné. to není o nevýchově, ale prostě o jiném fungování mozku a o tom, že pro ty děcka je to v tu chvíli logický a přirozený a normální chování vlastně. Tak to byl mýtus číslo jedna. Mýtus číslo dva. Máš tady něco pro nás? Mýtus číslo dva. Když se to dítě soustředí, nemůže mít ADHD. No. To je taky častý mýtus, když třeba nějaká kamarádka, to se mi stalo, že tady byla, a teď si hraje normálně, soustředí se, tak jako jaké ADHD, to je přece porucha pozornosti, tak jak to, že se teď soustředí hodinu v kuse, třeba je na počítači příklad, který teda se snažíme omezovat nějak, ale občas je. No, tak tomu bych řekla to, že ADHD neznamená, že nejsme schopni se soustředit na nic nikdy. Naopak, jsou tam stavy, kterému se říká hyperfokus, stavy maximálního soustředění, a ty přicházejí ve chvíli, kdy to dítě něco opravdu silně zaujme. Ono se jakoby uzavře do takové bubliny soustředění a naopak už není schopno vnímat nic jiného. Takže na to dítě potom, když mluvíme, i třeba zvýšíme hlas, tak ono nás opravdu nevnímá. Tam je lepší ten fyzický kontakt, jo, protože Ano. úplně ve své bublině je to takový opačný pol, že ty děti se soustředí někdy méně, někdy více, hodně záleží na tom zase, jak je to zajímá. A opět, není to rozmar, ono to může vypadat, no tak ono si vybírá, na co se bude soustředit. Ne, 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 zase tady za to může dopamin, který, když to dítě nebaví, už tak má dítě s ADHD nižší hladinu dopaminu v těle. A teď, když ho to ještě nebaví, dostává se do nějakého napětí, stresu, dopamin klesne. No a když je velmi nízko ta hladina, tak ta schopnost soustředění opravdu razantně upadne. Takže to není rozmar, je to opravdu fyziologie jeho mozku. A když naopak je tam ten zájem hluboký, tak hladina dopaminu se zvýší a to dítě je schopno soustředění. Proto je tak strašně důležité pracovat s tím dopaminem a opravdu se snažit přistupovat dítěti hravě, dobrou náladou a tak dále. To jsou takové ty klasické příklady. Třeba moje, jedno z těch mých dětí bylo schopno se naučit veškeré vítězy Eurovize od začátku, ale slovíčka z němčiny ne. Přesně, ano. Tak to mýtus číslo dvě a jdeme na mýtus číslo tři. Mýtus číslo tři. Kdyby se víc Kdyby snažil. se to dítě, jo, přesně, kdyby se dítě více snažilo, tak by nemělo problémy. To je mýtus bohužel rozšířený hodně i mezi pedagogy. Viděla jsem to sama. A opět, když tam není ten dopamin a dobrý přístup, když je dítě ve stresu nebo se necítí bezpečně z nějakého důvodu, třeba není úplně dobré klima ve třídě nebo se necítí přijat tím učitelem, tak opravdu ten mozek jej bojkotuje. Takže je jedno, jak se snaží. Když ten mozek nespolupracuje, tak je ta snaha vlastně marná. Tam je třeba, aby se snažil spíše ten pedagog, aby byl přístupnější k jiným způsobům práce, aby si ideálně vytvořil s dítětem vztah, protože v mé praxe si myslím, že to je alfa a omega, když je dobrý vztah
tak to všechno tak nějak jde lépe a opravdu i ti pedagogové, kteří si vztah s dítětem s ADHD vytvořili, tak v těch hodinách to dítě fungovalo úplně jinak. Chtělo být v očích toho pedagoga tím dobrým žákem, více se snažilo už jen proto, že tam byl ten dobrý vztah. Přesně tak, to je základní pedagogický pravidlo. Chceš-li někoho na něco, chceš-li něco předat, tak Ano. s člověkem musíš vytvořit vztah. Přesně tak. Jinak už se jedná o manipulaci. A se zase přehřála svoji polivčičku. Tak výborně, tak to jsme zbořili tři mýty ohledně ADHD dětí. A teď už je tady nastal čas na sérii pěti rychlých otázek a odpovědí. Kočka nebo pes? Jsi připravená? Tak jedem. Kočka nebo pes? Kočka. Nůžky nebo kleště? Nůžky. Čokoláda nebo česnek? Čokoláda. Tak to už jsem mohla vidět. Ano. Potůček nebo moře? Moře. Kolo nebo Mercedes? Kolo. A to všechno. No a Děkuji. nám zbývá jenom ta poslední část a to je propagace na plné pecky. Co pro nás máš, co pro nás chystáš a kde tě maminky a ADHD dětí můžou najít, aby jsi jim pomohla. Děkuju. Tak, kde mě můžete najít? Je to na stránkách webových www.adhdmama.cz, potom na facebookových stránkách, což je vlastně ADHD Máma. Dále se mnou můžete setkat online formou, kdy nabízím jak EFT terapie, tak konzultace. Mám také e-book, který se jmenuje Dítě v síti a vlastně ukazuje, jak pracovat s těmito dětmi nebo jak s nimi komunikovat a jak přistupovat k technologiím tak, aby nevznikala závislost a zároveň, aby jsme formou přílišných represí nezpůsobili to, že nám vlastně ty technologie vrazí jakýsi pomyslný klín do našeho vztahu, jo? Jak s nima komunikovat a jak k tomu přistupovat, aby nakonec ty technologie byly něčím, co vztahu pomůžou a ne ho budou bořit. Takže doporučuji i můj e-book a 19. března, což je vlastně příští týden úterý, budu dělat také besedu o ADHD v Bílovci. Takže pokud je někdo z Moravskoslezského kraje, tak se můžeme takto vidět i naživo. Tenhle díl bude mít premiéru v pondělí 18., tak se to ještě stihne. Dobře. A všechny ty odkazy, nebo i ten odkaz na e-book, já dám do popisku pod video, takže si je můžete stáhnout, můžete se podívat. No a já myslím, že jsme vyčerpali čas i téma, i když teda o ADHD bych se já mohla bavit ještě hodně dlouho. Ale formát nám to nedovoluje, jsme jenom půlhodinový rozhovor, rychlý, který nastíní problematiku a pak jenom vzbudí zájem a pak už je na vás, abyste se s Karlou propojili. Tak já bych vám chtěla poděkovat za pozornost, chtěla bych poděkovat Karle za to, že přijala moje pozvání do mého virtuálního studia a nastal čas loučení. Mějte se krásně a těším se příště zase na slovíčko s Petrou. Mějte se krásně, já taky ještě jednou děkuji za pozvání a bylo to moc příjemné. Naschledanou. Naschledanou.